A pro některá malá společenství jsou to skutečně velmi problémy. Problémy s insolvencí, dlužníci nám skutečně utíkají do oddlužení a zneužívají institut oddlužení. Já prosím, uvědomuji si zcela, že každý z nás se může shodnout nešťastných okolností a někdy i náhodou dostat do problémů se splácením svých závazků. Takovýto člověk si skutečně zaslouží na pomocnou ruku. Co my kritizujeme, je zneužívání nastaveného systému, chování dlužníků, kteří mají na sobě desítky exekucí a kteří zkrátka neplní své závazky a toho systému zneužívají oči, o tom bude mluvit kolega Ryba. Co se týká návrhu insolvenčního zákona, tady jsem velmi rád, že jsme se my svazy dokázali spojit a vydali jsme vlastně společné stanovisko k navrhované novele insolvenčního zákona, kdy my se skutečně ptáme, zda lze o těch opostivém úmyslu dlužníka, jestliže si nechávám bydlení platit. No, tady dnes se zaznělo už tak, bydlení je přeci základní životní potřeba. To znamená, že ty pohledávky vznikly z důvodu užívání služeb s tady bydlením, by si zasloužili jakéhosi výhodnějšího režimu. My víme, že to vlastně funguje jenom si získalo poučení. Myslím si, že to znáte, tady vidíte koncentraci dluhů, ty plavší místa sever Čech, o tom bude mluvit za chvíli kolega Ryba, takže v zájmu času opět jdu rychle dál. Tady jenom nějaká statistika z pohledu našeho svazu. Vidíte dluhy celkem 248 milionů, co je však alarmující, že my teď v tomto okamžiku vidíme, že nedobytné pohledávky jsou 108 milionů. Je to pouze náš svaz, to znamená, že za celou Českou republiku čísla budou ještě daleko vyšší. Kdo tyto dluhy zaplatí? No, v konečném výsledku je zaplatí reální uživatelé a spolubydlící v tom domě, kteří, a to tak, jak dnes zaznělo, nemají možnost dotat si svého spolubydlícího. Banka, než vám dá úvěr, tak budete se projít velmi přísným scoringem a banka v rámci svého podnikatelského rizika vám buď úvěr dá, nebo nedá, ale může se svobodně rozhodnout. Vlastníci v domě nemají možnost dotat si svého bydlícího a tam se vám zkrátka jako komet a objeví nový vlastník, který vám zanechá dluh, zmizí a v konečném důsledku tyto dluhy za něj musí zaplatit všichni spolubydlící. Zmínil jsem se, že víme, že v zahraničí to funguje a směřuji k tomu, že pokud víme, že to funguje, měli bychom se poučit a mohli bychom začít fungovat jinak a lépe, protože, a zase se vracím na kolegu Rybu, tam už někteří lidé ztrácí důvěru a v podstatě stěhují se z těch lokalit jinam a vznikají nám další a další doručené lokality. Tady už se dostávám k těm snímkům. Já už se dobře omlouvám, zajímá za ten poslední snímek, ale on tady taky zaznělo, pokud ty věci nebudeme nazývat pravými jmény a neukážeme tu realitu, tak se asi tím řešení nepohneme dál. Lokalita Janov na začátku, tam bylo zhruba 7% občanů bez kompetencí bydlení, nový termín z technikus, to nepřizpůsobí občanů. Nakonec tam bylo více než 25%, což je už neřešitelný problém. V podstatě družstvo, které spravovalo toto domy, muselo dotovat ze svých prostředků v podstatě dodávky služeb. A takto vypadají domy řádně fungující. Tam, kde funguje výbor, tam, kde vlastníci platí, je to jedno a to samé skutečně. A tady už se dostáváme do těch domů, kdy bydlí našimi spolubydlícími, které si bohužel nemůžeme vybrat. To je realita, totálně vybydlený blok domů, v podstatě neobyvatelný. Takto se likvidují odpadky. Takto zřejmě byla zima, protože spálili dřevěnou kabinu, tady je samozřejmě i bezpečnostní riziko, že tam někdo spadne. A toto je ten snímek, za který jsem se už dopředu omlouval, ale takto skutečně není to z Janova, je to z Plzně, dokonce i z naší
další náklady na opravu toho bytu, dezinfekci a tedy a tedy. A to už vůbec nemluvím o sousedech, kteří s takovýmto sousedy musí být. Řečnická otázka, opravdu chceme rezignovat, to určitě nechceme. Takže děkuji všem za pozornost. Děkuji. Jak další prosím doktorku Kateřinu Horákovou, právní expertku Svazu českých a moravských bytových družstev. Děkuji za přivítání. Dobrý den, paní poslankyně, páni senátoři, páni poslanci. Já bych jenom uvedla na pravou míru, že jsem doktorka a magistra. Já jsem se připravila, musím se být stručná přehled toho, aby jsem měl představu o tom, jak funguje vymáhání pohledávek v bytovém družstvu nebo ve společenství vlastníků. Vy, kteří jste z praxe, pro vás to nebude žádná novinka, ale myslím si, že stojí za to shrnout se některá fakta. Především je nutno si říci, že ten manipulační prostor, který mají společenství vlastníků a bytová družstva se neustále omezuje, neustále se přeškrcuje a ty bytové korporace s tou situací se musí vyrovnat. V roce 2013 byla zahájena dražba družstevního podílu, to což pro bytová družstva znamenalo, že ten dlužník nebo ten exekuovaný jedinec neopustil družstvo a nechal družstvu byt, se kterým mohl toto družstvo dál naložit. Proti vyplacení vypořádacího podílu, ale velice často družstevní podíl v vyplacených dražbách skupují spekulanti. V roce 2014 s účinností zákona o obchodních korporacích a s účinností nového občanského zákonníku došlo k velkým změnám, které byly všeobecně spíše negativní pro nás v stavu vymáhání pohledávek. Bylo zrušeno přednostní a zástavní právo, které bylo do té doby zakotveno v zákoně o vlastnictví bytů. Byl zrušen poplatek z prodlení při vymáhání nájemného, to se dotklo bytových družstev. Byla zrušena možnost vypovědět nájem družstevního bytu. Na příští lze proti dlužníkovi bojovat jen cestou vyloučení, což je cesta mnohem obtížnější a další. A byl se co zakotven přechod dluhu, ale v takové podobě, že nebylo třeba jasné, pro jaký rozsah pohledávek se vztahuje. A dokonce dodnes vyvolává pochybnosti, i co se týče osob dlužníků, takže bytové korporace leckdy někoho mají žalovat ze stávajícího vlastníka jednotky nebo člena družstevního bytu, nebo toho, kdo v bytě bydlel v okamžiku vzniku dluhu. V roce 2016 byl navíc zrušen poplatek z prodlení za placení nákladů na služby, takže jen za několik málo let došlo skutečně ke snížení i nějakých vedlejších zdrojů, které bytové korporace měly k tomu, aby pokryly výpadek platek od jednotlivců. V roce 2017 se nám zablesklo do lepší časy tím, že byla přijata novela procesních předpisů, která zajišťuje společenstvím vlastníků rezervaci až 10% výtěžku při nuceném snižování jednotky. Ale bohužel tato předpost už nebyla zohledněna v novele insolvenčního zákona, takže pokud při oddlužení bude docházet k prodeji majetku, tak se ta 10% rezervace neuplatí. Celkem tedy si musíme říct, že bytové družstvo nemá žádné výhodnější postavení než ostatní věřitelé. Dochází sice k přechodu pohledávek při dobrovolných převodech, ale stále nemáme judikatorně vyjasněno, jak k tomu u převodu vícení, ať už během insolvence nebo exekuce. A pokud je prodáván družstevní podíl, tak se bytové družstvo ocitá až v té úplně poslední skupině věřitelů, která je uspokojená. Společenství vlastníků mělo, jak už jsem říkala, do roku 2013 zákonné zástavní právo zajištění svých pohledávek. To však bylo zrušeno v roce 2014 a až do toho konce loňského roku žádné výhodnější postavení nebylo. Ten
absolvovali řadu jednání o tom, jak by se mohlo vymáhání pohledávek v bytových domech řešit. Jedna z těch možností je také znovu zavedení zástavního práva do našeho právního řádu, ale ukazuje se, jak strašně komplikované, jak strašně složité je zavést zpět něco, co se vymazalo jednou novelou, něco, co do té doby nefungovalo naprosto 100% a bezvadně, ale přesto to při vymáhání pomáhlo. Obecně pár čísel oddlužení ze statistiky vyplývá, že v roce 2013 bylo podáno přes 30 000 exekučních návrhů během jednoho kalendářního roku. V posledních letech ta čísla trochu klesají, ale pokud bude se válena vstřícná novela insolvenčního zákona, tak se očekává určitě nárůst tohoto čísla nebo těchto dat. A v současné době je až 90% návrhů na oddlužení schvalováno. Takže až u 90% těchto dlužníků dochází k těm redukcím pohledávek až na 30%. Ale v praxi často i více, přičemž průměrná hodnota pohledávek v tom oddlužení činí 370 000 Kč. Pokud jde o bytové družstvo nebo společenství vlastníků jednotek, pokud se v oddlužení ocitne některý ze členů této bytové korporace, tak nastává určitá specifická situace, protože tito dlužníci nejsou nemajetní. Oni mají buď byt ve vlastnictví, anebo mají družstevní podíl, takže je určitý majetek, ze kterého by mohly být ty dluhy hrazeny, ale často nejsou, protože v tom oddlužení velice často dochází k oddlužení splátkovým kalendářem. Jelikož ten majetek dlužníků je zastaven ve prospěch zástavních věřitelů a samozřejmě ti ostatní věřitelé nemají důvod, aby navrhovali oddlužení prodejem majetkové podstaty, protože vědí, že bez ní nic nezískali, že by přednost měl zástavní věřitel. Dlužníci sice mají při návrhu na oddlužení podávat přehled svého majetku a závazku, ale velice často se setkáváme s tím, že ty dluhy na bydlení v tomto přehledu neuvádějí, nic se k tomu nenutí. I kdyby přehled dluhu za bydlení uvedl, tak stejně bytová korporace musí svoji pohledávku přihlásit, to znamená, že se toho dlužníka musí hlídat a musí průběžně lustrovat insolvenční rejstřík, aby ji žádný dlužník neutekl, aby včas stačila bytová korporace přihlásit svoji pohledávku. Ale ta dostatce dlužníků je bohužel nespolehlivá ve chvíli, kdy můžeme pracovat s různými čísly, takže nám ti dlužníci tím systémem propadávají. Jinak společenství vlastníků velice špatně chápou například i situace, kdy během toho oddlužení oni při vyúčtování služeb zjistí, že dlužník má nějaký určitý přeplatek, ale ten přeplatek v tom oddlužení nemohou započíst na ty staré pohledávky správně, ty přeplatek měli poukázat dlužníkovi, aby ho použil k poměrnému uspokojení všech věřitelů. Setkáváme se také s tím, že někteří insolvenční správci postupují vyloženě šikanózně vůči bytovým korporacím, že automaticky na začátku popřou všechny pohledávky, které jsou přihlášeny a teprve v průběhu poučovacích řízení, které ale prodražily vymáhání pohledávek pro bytové družstvo nebo společenství, tak nakonec tu pohledávku uznají, ale prostě po bytovému družstvu nebo SVčku vzniknou další zbytečné náklady. Takže to všechno vede k situaci, kdy ti nepoctiví dlužníci zůstávají bydlet v domě s těmi, kteří v podstatě za ně táhnou ty náklady, které neutradí oni. Takže ze stávající situace se nejeví jako úplně šťastný ten návrh, který počítá s otevřením oddlužovacího řízení mnohem širší skupiny dlužníků. A když by zohlednilo ta specifická postavení bytových korporací. Děkuji vám za pozornost. Děkuji Kateřinám a musím opět dovolit využít některý slov. Především tedy se mi líbila ta poznámka o kritickém závazku v podobě 10% ze zpeněžení bytu a o tom pro společenství vlastně pobytu a o tom, jak kritický je to závazek.
Ministerstvo kontrolu působí ve třech městech na Mostecku. Jsme region, ve kterém je podle historicky nejvyšší míry nezaměstnanosti také velká řada sociálních problémů. Ty mají celou řadu příčin, řekněme si jenom ty hlavy. Tak především je to zmíněná vysoká nezaměstnanost. Ta je způsobena zánikem řady podniků, hlavně v oblasti těžby uhlí a na ně navazujících strojírenských podniků, dále textilních podniků a tak dále. Nejvíce na zánik této práce vyplatil lidé s nízkým vzděláním a s nízkou kvalifikací. Najednou by byly lidé s velkýma rukama a velmi smysly nějak třeba. K tomu se přidružuje další problém, a to je nadbytek bytů. Patřili jsme mezi regiony, kde probíhala tzv. Stabilizační výstavba, tedy výstavba obrovského množství paneláků, do kterých se stěhovali lidé z celého tehdejšího Československa kvůli práci. Dnes už práce není, řada lidí z regionu utekla a byty zůstaly volné. K tomu přišla překotná privatizace, která byla bohužel vedena tak, že se byty museli přivádět do osobního vlastnictví a bylo zaděláno na veliký problém. Bytů se začaly zmocňovat různí spekulanti, zbyty a vedení kanceláře. Ty dále byly prodávaly velmi výhodnou investici investorů z celého Česka a následných předředníků. Tito investoři ale nebyli schopni do bytu najít nájemce a tak se jim opět nabídly reality, že se jim o byty budou starat. Celé toto probíhá tak, že realita podepíše smlouvu s majitelem bytu, že mu budou posílat určitý obnos a majitel se potom vůbec nezajímá, co se s bytem a v něm vlastně děje. Realita potom kasíruje velké peníze přes sociální dávky a vzniká tzv. Obchod s chudobou. Do bytů stěhují hlavně nepřizpůsobivé rodiny z celé republiky. Tady musím uvést opravdu míru nepřizpůsobivých. U nás 80% znamená cikáni, to ještě dneska nezaznělo. Je potřeba to říct, protože ty nové názvy místo nepřizpůsobivý už začínají být spíš humorný. Do bytů se tedy stěhují hlavně nepřizpůsobivé rodiny z celé republiky, jednak jim nastupují skvělé bydlení za málo peněz a jednak jim rovnou poradí, jak získávat různé podpory. A nepřizpůsobivý příklad. S tím, jak se mnohý počet nezvládatelné protože domech, snaží se slušní lidé utéct. Jejich byty jsou potom opět mání a do nich se zase stěhují nepřizpůsobivý. A tak se rozhodčí spirála, kterou může zastavit jenom radikální zřízení a hlavně dodržování zákonů kolem bydlení. Naše družstvo v současné době vlastní 7000 družstevních bytů a spravuje 14000 bytů ve společenství vlastní. Máme jenom velmi malé domů, kde by nepocitovali problémy s nepřizpůsobivými způsobivými lidmi. A z toho vyplývající ty problémy s dluhy na úhradách a užíváním bytů. A právě dluhy jsou vedle spolupříky s nepřizpůsobivými a s vandalismem a devastací bydlení největší problémy s bydlením v našem regionu. Já bych se rád zastavil problematiky dluhů. Družstvo ve svých bytech eviduje přes 700 dlužníků, kteří aktivně dluží 4 miliony korun bez příslušenství. Ve společenství vlastníků evidujeme v současnosti 1500 dlužníků s aktivními dluhy 26 milionů korun bez příslušenství. Všichni dlužníci jsou řešeni, co jim posíláme upomínky, předělovní zvědly, jsou podávány žaloby. Vymáhání je prováděno mimo soudy, osvětlení jsou. Družstvo se snaží aktivně ovlivňovat hospodaření domů, aby nedošlo k jejich kolapsu. Ne vždy je to ale možné. Viděli jste snímky z Litvínovského sídliště Jana Fajáka, teď řeknu pár čísel. Zde jsme vlastnili a spravovali 75% bytů v panelácích. Jsme v posledních letech zažili jsme tam v posledních letech kolapsy několika společenství vlastníků, o kterých se ale moc nemluví. Tak například v bloku F1 s 24 byty, to byl takový ten vyhořelý dům, jak jste tam viděli, jsme ukončili správu v domě, kdy již bydlící dlužili 27 milionů korun. Dům na dva měsíce, dům za dva měsíce v podstatě přestal.
následovalo po roce se 48 lidí, kde byly dluhy ve výši 4,6 milionů korun. Ani zde ještě nebylo. Dalším domem bylo, kde byla první část, kde bylo 69 lidí a 2,8 milionů korun. Po něm bylo, kde byla druhá část, také se 69 lidí a s dluhem 4,8 milionů korun. V první části bylo, kde byla neslyšený to nebytí, ve druhé části čeho několik posledních rodin. Podobně postižených domů je ještě celá řada, nejenom v Janově, ale i v Mostě. Téměř vždy se opakuje stejný scénář. Jakmile družstvo přestane vykonávat správu, do jednoho až tří měsíců dům přestává existovat. Přestože právně se jedná o aktivní SVJ, ale nikdo v něm není. Co je příčinou těchto kolapsů? Jednoznačně neplacení úhrad za užívání bytů. Neplatí část přizpůsobivých, ale neplatí také již zmíněný spekulanty a realitky. Ti neplatí buď proto, že se jim nepodaří sehnat nájemce do bytů, a tak prostě po dobu, kdy nemají příjem z nájemného, tak neplatí ani SVJ. Dále velmi často vybírají nemalé finance od nájemníků, jenom pro zajímavost, v bytě, kde je předepsaná úhrada 5000 korun, vybírají nájem přes 10 000 a z toho ještě často neplatí SVJ vůbec nic. Zde by stačilo jednoduché opatření, když už se tedy nepovedla přímá úhrada nájemu za bydlení SVJ dle zákona 198/2017 sbírky. Mimochodem se nepovedla, protože to nebylo dotaženo do konce a hlavně nebyla vůle dotaženo do konce. Tak byl přijat zákon, který nám dneska úplně na nic. Ovšem čáru se za ní někdo určitě udělal. Stačilo by ale jenom jediné a jednoduché. Nájemní, když jste požádali dávky na bydlení, musí doložit potvrzení od vlastníka bytu, že platí. Jenomže, když je vlastníkem domu, který okrádá své města, tak rád se jeho nájemníkovi takové potvrzení vydá. Ovšem, kdyby musel ještě doložit potvrzení od SVJ, že i on jako vlastník si plní své platební povinnosti, tak by byl problém vyřešen. Je to velmi snadné. Ovšem, to by musela být alespoň čtenka bude chtít chudáků se své pomoci. O tom, že se nejedná o žádný zajímatelný problém svědčí pár čísel, v současnosti u nás vyvíjeli 69 vlastníků s více než 7 byty, z toho 15 vlastníků více než 20 bytů a jeden vlastník 600 bytů. Většina těch nemovčatých je opravdu problematická. Problémem pro SVJ je ale i to, jaké je vlastně složení vlastníků. Tak jenom pro zajímavost na